Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter, koledová dlovce, lovkyně hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. A tady tento teda vypadá, on je nervózní. A z čeho seš, kamaráde? Nervózní, tyjo. Kdybys měl být úplně v klidu, ležíš si tam, odpočíváš. Zabere to? Ne, vůbec. Vůbec to na ně nezabírá. To je blbý, že tady tento mě tam teda leží tak jako z blbé strany. Já bych potřeboval ho vidět odsáto. Jak to vypadá s Flinty? Jsou dvě varianty, buď to risknu a trefím ho takhle. Možná bych mohl jít ještě trošku vejš. Ty bláho, protože on jako on vypadá hodně nadějně, že jo? Tak, teďka už jsem snad jako úplně nejlíp, jak můžu být a můžu to risknout, ty brďo. Tak si ještě trošku dáchnu, odpočinu si, nechám vytřepat ruku. A to bude, to by v tom byl. Ale. Vůbec nic, to bylo úplně mimo, čověče. Tak to bylo úplně mimo ta střelba. Tak, pozor, tady nám jdou. A který to tamto, to je to střední, tak pojď, kámo. Tak to je ono. Stůj, stůj. Počkej, co mě tam děláte, kurňa, hoši. Tak, to je ono. Který je ten pětkovej? Tady, já jsem ho... Je toto není ono. Toto je trojka a to vedle něho? To je ta pětka. Tak, pojďte hoši. Dostal to, ty brďo. Z první, to je ono. Tak to jsem potřeboval. Tak, hoši. To je jedno z prasat, který jsem potřeboval trefit a stalo to dobře, čověče. Dostalo to dobře, stálo to za to. Tady jdou další. Ale hele, ty já nechám, protože já je potřebuju ulovit brokovnici, takže ty si potom nechám na tu brokovnici a já doufám, pojď. Rafane, já doufám, že tady tento bude diamanťák, protože byl pětkovej. Neznám přesně... Schovávalo se mě tam nějaký ještě. Tak pojďme se na to podívat, Rafe, jestli se nám to povedlo nebo ne. Tady ten hajdalák. A je to tak, čověče, je to tak. A toto teda není známka toho, že je radioaktivní. Ale OK, super, hele, nádherný. Pěkná rána na 118 metrů, takže samozřejmě vypreparovat. Do začátku super. Druh trofeje Kli. Orgány trofeje Lepka. Takže to je fajn, čověče, takže na druhý pokus jsme ho dali docela dobře. To je dobře. No a my teďka se pojďme pustit do něčeho jiného. A to teda už konečně bude ulovit. My máme ulovit tady v té oblasti nějaký zvíře pomocí brokovnice. No, takže bude to, doufám, nějaký to prase, co teďka potkáme. Pozor, tady jsou, už ho vidím. Tak pojď, kamaráde, ty jdeš na brokovnicu jak na 75 metrů. No tak to nevím, jestli, ale pojďme na to.
Zatím to tam nevypadalo, že by něco jako, že bych něco trefil. Ono taky na tu dálku, tyjo, to asi nebude tak jednoduchý. No, uvidíme. Hele, nějak jsem ho zasáhl, jo. Ale ne dobře. Hele, uvidíme. Uvidíme, pojď, Rafe. Tak, pozor. Počkej, co to je? Kurňa. Kde je? Tak teď to dostal, tyjo. Přebít. Jo, teď už padlo. To jsem z toho byl, ty viděl zmatený jak Goro před Tokiem, ale nakonec to dostal. Tak, pojďme se na to podívat. Samice, odvážlivkyně a šups. No a máme splněný úkol mise Kony 3. Uf, to teda bylo, člověče. Kony 3, takže teďka by nám tam měl naběhnout... Ne, pardon, byla splněna mise Kony 2 a naběhla nám mise Kony 3. A co je Kony 3? Vydej se na pastviny konem. Tady, Kony 4. Tak co jsem z toho teďka zmatenej? Úkol byl dokončen, ulov libovolné zvíře brokovnicí. A pardon, ulov... Aha, takže teďka mi tam přišlo Kony 3, ano, já jsem to spletl, pardon, takže já jsem mě zvládl Kony 2, teď mám Kony 3. Ulov libovolné zvíře do 20 metrů v noci a to brokovnicí zásahem do plis. No tak to si děláš srandu. To se spíš pustím tady do toho, vydej se na pastviny kolem Schönfeldu a ulov lišku alespoň ze vzdálenosti na 100 metrů, protože Schönfeld to máme tady. A to by v tom byl čert, ty brďo, aby jsme tam nějakou lišku nepotkali. Tam máme na nějakých 83 metrů. Tak pojď ještě blíž. Já jsem úplně nádherně schovaný, takže je v klidu. To je úplně bez problémů. Běž víc zleva na mě. Tady z toho prava to není vončo, holka. To není vončo. Už větří. My si dáme nástřel 75 metrů. Tak, přeby. To by v tom byl čert, ty brdě, aby to nedostala. Myslím si, že už to dostala. No, uvidíme. Nakonec to teda dostala, ono to asi nebude úplně žádný extra zásah, ale hele, začínáme s tou brokovnicí, takže nedělal bych si z toho žádný jako těžkosti. Tak, Nandiu, tady někde musí být, páč to, tlak tam vznikl, takže to by neměl být problém, ukáž jak je tady, ale 25 až 50, tak hele, nějak to dostala ta srna. Sice to teda nebylo výstavní, jo, už ju máš, výborný, takže Rafik už ju našel, tam máme nějaký varovné volání od srnce, a čerta starýho. Tak, pojď, ty dostaneš tady pamlsek, nech toho, teda seš ty normální, pamlsek na, tak Rafiku, super. A co tady ta holka? Ježišmarja, první ránu, ne, ona obě dvě dostala do hlavy. Kolik dostane? 23,33 skóre za zbraň a na 50... Hele, ale to bylo 56 metrů, dobře. Tak jo, tak jdem na nějaký jiný úlovky teda. A my tady máme Daňka. 150 metrů. No, tak ten mě asi nepřiběhne, tyjo. Kde ty seš? Ty seš jako za horizontem nebo před horizontem, čověče? Moc tomu nerozumím. Pojďme ještě jednou zakřestit, ale... Tak se aspoň přiblí... Jo, tady jsem si lekl, že tady mám další zvíře a to je... Jo, tady je. On byl fakt jako za tím horizontem, čověče. Já potřebuji, abys došel, no, tak to... No, na 40 metrů, kámo. Aspoň na 40, aby to mělo nějaký význam. No, zatím jako to jde podle plánu.
Vítr jde nádherně, já jsem schovaný úplně maximálně, takže nedokážu si představit, co by mě tak jako prozradilo. Pojď, pojď, hochu, pojď. Vytáhnu krobotnicu a to dostaneš, kámo. No jo, teďka, teď tě to vzalo, co, hochu, teď to úplně cítím, že tě to vzalo. Pojď, pojď. Jak seš na tom? Úplně v klidu. Já jsem taky v klidu. Teď bych tě už mohl dát. Ještě jednou na tebe, tyjo, za to. Zabouchám. Tak. Vytahuju krobotnicu. Tak, přebijeme a nějak to dostal. Nějak to dostal. Jo, hele, nějak mu to ubývá, já to chápu, že toto není úplně moje. Hele, nějak to tady dostal, pojď, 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 kámo. Zatím nám tady žádný tlak nevznikl. Tak, stopa, pojď. To by v tom byl čert, ty, aby jsme ho nedostali, pojď, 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 Rexiku. Teda Rexiku, Rafane. Tady ho máme, ale to byla teda kamaráde, to byla štreka, než jsme ho našli, OK, super, super, tak pochvála, super, dobrý, pojďme se podívat. Dostal poškozené orgány, trofeje a bez... S tou brokovnicí se budu muset teda tyho naučit střílet, skóre za zbraň. No, dohromady 20 bodů. Pojď, pojď, Rex, pojď, Rafane, já mi prostě opletu, tyho... Proč si opět tu s Rexikem? No a tady máme, hele, s tím toto ale hne. Tady máme jednoho. Tak teďka je otázka, jak se k tomu postavíme. Tady máme samca. Tady máme samici. Samicou to ani nehne. A tento teda je jako docela v pohodě. Tak pojď, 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 pojď blíž, kámo. Pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Ale asi na... to nic, to je zabitý. Někde tady je kolem mě ten srnec, ale kde? Ta srna je tady, ne? Stále. Tady, ano. Ten srnec tady cupitá někde kolem mě. Ty brďo. Pojď ještě blíž. Já vůbec nevím, kde je. Mně přijde, že jich tady je víc. Nějak to dostal, tyjo. Ale ne úplně tak, jak jsem si představoval. Úplně ne tak, jak jsem si představoval. Tak pojďme ještě do něho.
Tak a teď už by to měla být jasná rána, ne? Jo, jasný. Tak, pojďme, pojď, Rafe. Jo, takže brokovnice jsem si ho tak jako načal a tady tím docentem jsem ho teda dočal. No ale hele, dobrý, aspoň jsme zachránili, já si myslím, že z toho nějaký body za tu brokárnu budou, no, ne úplně nějaký jako extra, ale něco z toho bude, co tady, nic, dobrý, pojďme, co tady, jo, tady teďka tu druhou ránu dostal jako šik, no, ale pěkný zlaťáček, jo, tyhle vidle, toho jsem ani netrefil, ty brďo, tou brokovnicou, toho jsem trefil jenom tím docentem. OK, tak jo. No ale tady máme nádhernýho tyho Daňka. Tak pojď, kámo. Pojď, ještě se otoč. Moc se mu nechce. Jo, dobře, kamaráde, dobře. Ty jsi to dostal pěkně, já vím sice, že to nebyla brokovnica a nebyla to ani liška na 100 metrů, ale může to být pěkný, co tady máme stopu? Sarná, může to být pěkný zlatý. Hele, co tady máme vzadu? Tak, pojďme se podívat, co to je a myslím si, že to bude nádherný daňour. No, jasán. Parádní zlaťák, ty brďo. Parádní zlaťák, hele, výborný. Tak berem. A heleme se, dívej se, kdo pak nám to tady přišel. Tak pojď. Ty už to nemůžeš přežít, tu moji ránu brokovnicou. Jo, v pohodě. Tak to je super, já jsem si říkal, že jsem tady něco slyšel. Takže to máme jednoho srnce a já nemůžu najít nikde tu lišku, tyjo. Ta liška, ta je tady někde čertovsky schovaná, tyjo. Holka jedna. Pojďme se teda podívat na toho srnce. On totiž už podle mě jednu trefu ode mě dostal, jo, takže já jsem ho teďka jenom dodělal. Tam, jako v tom ukrytu byl teda pěkně blízko, tyjo, by to v noci, tak to možná bylo i na 20 metrů. Ale asi ne do plic teda. Bez zásahu důležitého orgánu. Já tou brokovnici musím mířit níž, já mířím moc vysoko, tyjo. Tou brokovnici já mířím moc vysoko. Hele, na 30 metrů, kolik jsem dostal za tu brokárnu 14 bodů, tak to nic moc teda. To nic moc jako. Tady máme teďka srnu, tak já doufám, že se mi tentokrát podaří jako nalákat. Na nějakou, nebo tak, nalákat asi jo, ale pak nějak dobře slušně trefit, tyjo, tou brokovnici. Pardon, teď jsem chtěl za ní ještě zahvízdat. Teď nikam mě zmizela. Kam mě zmizela? Asi za tím horizontem dole je někde. Liška nikde, čeče. Nikde vůbec, tyjo, tady snad lišky nejsou. Takže tady ani nedávají dobrou noc, jo? Což je zas dobrý. Tak. Tady dávají dobrou noc srnci, daňci a sem tam divoký prasata, ty tady jsou. Tak ona tady musí být někde schovaná dolů, pod tím horizontem. Jo, už tady vidím, už se tady škrábe nahoru. 40 metrů, 30. Pohodičce, počkej, tak. Tak teď to musela dostat dobře, ne? Hernice.
Jo, jo, teď to dostala dobře, čověče. Teď jsem v tom prvním, u té první rány mířil hodně dolů. A myslím si, že to tam docela dobře dostala. Tak, pojďme se na to podívat. Protože spadla kousek, jako ani moc daleko neodběhla. No. Tam, co to tady bylo? To byla asi stopa. Nebo nějaký další zvíře. Rafe, ty jak mě tady začneš duchat, tak pojďme se na to podívat, ale já si myslím, že první rána minimálně byla dobrá. Bez zásahu důležitýho orgánu. Ta první rána byla dobrá, akorát musím ještě teda níž a možná víc doprava. Hele, možná jsou to špatný náboje, jo, jako. Ale získal jsem aspoň dobrých 20, 29 bodů za tu trefu tou brokovnici. Zase ho tady máme na 124 metrů srnce jedničkovýho. Tak já jsem zvědavej, co teda, no s tebou to bude těžký, ale samozřejmě můžem to zkusit. Tady se trošku posunu, ať tady případně na něho dobře vidím. Kde je? Tady už ho vidím. Rexiku. Já nevím, proč si ho teďka furt píšu pretu s Rexem. Tak už jde. Teď se mě tady někde, tady se mě musí někde vynořit. Já to tady umrknu, jestli no, tady jde další, dvojkovej, 58 až 70, tak to je slušný, ale kde je tady tento, mě teda není jako vůbec jasný. A počkej, už jde. Rafe, lehni. Tady, už ho vidím. Tak, počkej. Pojď ještě blíž. Pojď, kámo, pojď. To je ono. Tak na dvě rány to dostal pěkně, čověče. Z brokovnice nebo z krobotnice a tady nám šel ještě vzadu jeden. Dívej se, tohoto dám normálně už tímto docentem. Ještě bych ho mohl zkusit tady tohoto nalákat. Nebudu ho dávat, tohoto dám na jistotu, ale potřebuji, abys mě přišel tak na 150 metrů, kamaráde. Tak, přebijeme, nastavíme stopáďo, mrkneme se, jak seš na tom. Ty seš rozběhlej, kámo, stačí. A tak to byla rana teďka. Tak, pojďme se na to podívat. Tady tento to dostal teda konečně za mě dobře. Ej, damana, ten už byl jednou střelenej ode mě. Ale tady ta třetí rána, čověče, byla docela střelenej více jak třikrát, jinak bych už ho měl docela dobře. Jsem si myslel a čověče ne. Ale tady tato rána už byla jako dobrá v rámci toho, 36% jenom, ale zasáhl jsem mu ty plíce teda, jo. A takový jenom, ta první nic, ale ta druhá byla dobrá. Hele, nevadí, nedá se nic dělat, musím to trénovat, já opravdu s tou krobotnicí nemám až moc to. Tak, pojďme se podívat, tady asi žádnou lišku nikde neuvidím. Hele, to teda kde, no tady, oni tady žádní nebudou moc, to je mi jasný, proto oni sem dali ten úkol, najdi tady lišku, jo, ale... Tak, pojďme se na to podívat, tento to musel dostat nádherně. Výborný zlaťák, ty bláho, a pěkně trefenej. Pěkně trefenej na komoru
Hele, moc hezký. Ty parušky takový, ale OK. Hele, super, takže to pro dnešek stačí a prostě jak říkám, tady si dáš úkol, půjdu střelit tady toto, ale abych tady jako někde natrefil na tu lišku. No ona tady někde bude, ale jednou za den tady má někde přejde, někde se tady mihne a to teda musíš mít sakra štěstí, aby si ho tady potkal. Ne, tady taky nikde. Běhám tady, plno různých nějakých srnců, no srnců, nic jiného jsem, i nějaký jsem tam ty daňky, ale tady kdyby takhle se objevila, jo, toto jsou ty jejich místečka, těch lišek, ale vůbec nic, člověče. OK, no, takže tady já skončím tu dnešní epizodu, uvidíme, třeba se nám podaří líšku střelit někdy jinde, každopádně malinko jsme zastřelili s tou brokovnicí, ale tam to taky budu muset ještě trénovat a hlavně zkoušet a musím si ji vylevlovat, protože když se podíváme, hele, pojďme se podívat schválně tady do stanice ještě, jaký tam jsou s tím možnosti. Já celou dobu svítím, jo, no tak to jsou jak blb, tyjo. Brokovnice, já mám tady tu, já používám tady tu grankinovou, kompatibilní předměty. A já bych potřeboval tady ty 4 až 8 broky, no. Což jsou 40 průraznost, 19 expanze. No a já používám tady ty sušinky, no, tak s tím to jde špatně. Protože tam je prostě malá průraznost, tak úplně vůbec žádná expanze a potřebuji 3243. No, tak tam budu muset teda zabrat. Tam budu teda muset zabrat, abych se tam na to dostal. A pak budu mít ty dva jednotná střela 12G a... OK, hele, jak říkám, to pro dnešek určitě stačí, ještě bych mohl mít tady ten puškohled na brokovnici, jo. Tam potřebuji 5400. Hele, dobrý, takže jak říkám, pro dnešek stačí, měli jsme tady jednoho diamanta, trošku jsme zastříleli s těma brokovnicama, no a uvidíme, co nám přinese ta další epizoda, takže doufám, že přijdete, zatím se mějte fajn a lovu zdar.